Ahoj Leni, tak predstav mi toto svoje luxusné SUV. Ahoj Miro, hrozně ráda představím své luxusní SUVčko Toyota Land Cruiser 100, 4.2 diesel, luxusní, no doufám, že bude luxusní, ale pro mě už je luxusní. Z motokrosového světa jsem přeskočila do světa offroadového a tak mě to nějak přivedlo k Toyotě, protože Toyota je Toyota, že jo, přece. Ano, to je pravda. Díky tomu jsem poznala hromadu nových a fajn lidí, přátel. S tímhle mazlikem teda, jo, s tímhle, bude to mazlik samozřejmě, to asi všichni vidíte. S tímhle mazlikem jezdím vlastivědní expedice, teda takhle. Vlastivědní expedice, které se začaly zvrhávat, jelikož jezdím s pánskou bandou. V expedice lehce offroadové, pro ně lehce, pro mě začínající je to jako docela hardcore. Ale zatím to asi dávám. Ako dlouho máš to auto? Auto mám 2 roky. Vydělala jsem si na něj sama. Ano. A to už jsem teda jako hodně pyšná. Ale nebýt přátel ty chlapů, kamarádi, mi pomáhají se servisem, protože to řeknu na rovinu. Vím, kde se tam lé nafta, vím, kde se sedí. Ano. A to je asi tak všechno. Jo, ještě umím do chladiče dolejt a umím dolejt olej. Jsem dobrá asi trošku. Ano, a to je super. Ne, umím málo, potřeba bych umět malinko víc. Já vím, že ty pocházíš z té oblasti, kde těto Toyoty luxusné mají svoju liaheň v středních Čechách. Je jich tam okolo těba viac, nielen stověk, ale aj 200. Dokonca poznám viacerých, čo s nimi jazdí, aj ťažký terén. Takže predpokladám, že vlastne ovplyvnená týmto a týmito chlapmi, tak máš presne túto stovku. Áno, je to tak. Pokud môžu menovať, tak nejbližšie mi Tomáš Romanovský, ať vzdáleností, bydlíme kousek od sebe, a i vlastne postojem, životním postojem a jeho moudrem. A nebyť jeho informací a jeho servisu, tak nevím, jestli bych si mohla dovolit mít takovýhle auto, protože Tomáš, František Slunečko, to jsou kluci, kteří mi hodně pomáhají. Takže zaplať pánbu za ně. Kde všade teda si už byla na tom autě? Jaj, Ježiši, Itálie, Francie, pohoří Ligurské cesty, staré šatolinové Ligurské cesty, Ligurská cesta, jižní, severní, tak se to nazývá. Covid nás nepustil jinam, takže tak. Další rok jsme absolvovali Albánii, Černou horu, taky luxusní záležitost, a letos jsme byli v Gruzii, takže jsme nakroutili skoro 10 000 km, 25 dní spaní v autě, života v autě, a byla to bomba. Jezdím s dcerou teda. To pak uvidíte na fotkách, máme na okýnku 2 holky v offroadu, aby bylo jasný. Já musím vzpomenout ještě úplný prvopočátek Toyoty bylo, že Tomáš Romanovský mi půjčil 80. Ano, někdo mi půjčil 80. Toyotu na dovolenou. A já jsem vlastně vyzkoušela, jak tyhle dovolené chutnají. Jak chutnají vlastně vědní expedice, lehký offroadový expedice, jaký to je. A zjistila jsem, že vlastně se do žádného hotelového rezortu už nechci hrnout a jediné, co chci, pořídit si tohle auto. A Tomáš za to může, že já mám teďkon tuhle trošku polorezavou velkou krávu. Takže žádné lietadlo do Egypta na týžden alebo do Turecka, ne, že? Ne. Já je lituju, ale ne, to je každýho volba. Mě baví tohleto, dceru baví tohleto, tady ten způsob cestování, trávení dovolený, páč jsme trošku takový holky aktivnější, živější. Ten adrenalin určitě je u toho potřeba, s velkou pokorou a respektem k tomu přistupujeme, ale pustíme se do všeho, co teda ty chlapy vymyslej, tak se pustíme do všeho. To je paráda, já tě už jako sledujem na Facebooku dlhšie a v podstatě zřejmě si, myslím si, jediná majitelka stovky Toyoty, která s ňou teda aj jazdí a zřejmě ju aj využívá na účel, na který byla původně určená. Pojďme. Jo, ano, je to tak. Nechci s tím jezdit do Kauflandu a hrdě přejet v obrubník, když to občas teda taky dělám,
a proto to auto nemám. Mám to přesně pro takovýhle akce, aby jsme mohli se setkávat s těmi lidmi, aby jsme mohli vyjet do světa, aby jsme mohli vidět to, co bych normálně neviděla. Ani s Čedokem, ani s Fischerem, ani s kýmkoliv jiným. Jasné. Protože tohle žádná cestovka nenabídne. Tohle opravdu žádná cestovka nenabídne. Dobře, tak pojďme pozrieť bližšie to auto. Jo, tak na to jsem úplně největší odborník. Teď se mi to nepodaří otevřít a budu za blondýnu, ale to je naprosto v pořádku. Tak, kdybyste nevěděli, tohle je motor. Sem to umím dolejt, tamhle je měrka na olej. A teď nevím, ale úplně přesně, ne, jsem si jistá. A tady umím dolejt olej. No jasné. No ale to asi tak všechno, je to málo, na můj vkus je to málo. A zase se musím vrátit k těm lidem, kteří jsou kolem mě a kteří mi pomáhají. Pozri sa, ono, máš stovku a u stovky toho v podstate ani netreba veľa vedieť technicky, hej? To jazdíš a ideš. No, ale bych jezdila a išla, tak přece jenom nejakej servis to potrebuje. Co som tomu dopřála? Větší gumy, nebudu říkať, že sú teréni. Malinko sú teréni, dobře, ten, kto má opravdu 5 cm špalky, se bude smát, ale sú teréni. Má to nějaký kosmetický vady, nic, co by to auto mělo umřít, ale určitě je potřeba se tomu pověnovat. Pojďte, to vám ukážu. Ženský hegeš. Předesílám, že už dneska odjíždím domů a to auto prostě vypadá vevnitř, jak vypadá. Ale takhle je prosím pobaleno. Tohle není moje, to jsem jenom uklidila. No dobré, auto je poskládané, jak keby sa s ním jazdilo. Denne, kde spáváš? Jak to máš, keď spíš? Spím ve stanu na zemi, ale teď v Milovicích jsme byli jenom na jednu noc, tak jsem se tady natáhla vzadu v kufru. A to si sklopila sedačky? Sklopila jsem sedačku, natáhla jsem se jak raský ocas. Výborně. Teď vám to... Já jsem to chtěla předvíst, já bych vám to ráda předvedla, umím to mít i uklizený, ale ne po akci. Prostě babi, no. Ale jasné, taký ten typický ženský poriadok a vidíme ještě, že aj nádoba na psa, že máte ještě aj štvornohého kamaráda. No, tak to je totiž pejsek s příběhem. Z letošní Gruzie jsme si přivezli psa, běžně to neděláme, že bychom někde brali psy, ale tenhle pes si nás našel, běžel za autem a bylo rozhodnuto. No to je sranda. Nešlo prostě vydržet, takže psa jsme pašovali z Gruzie do Čech, dopadlo to všechno dobře. Už nemohlo to dopadnout jinak. Tím, jak jsme psa naložili do auta, bylo jasný, že je to náš pes a za něj zodpovídáme se vším všudy. A já jsem byla rozhodnutá, že si ho ten na těch hranicích vyhádám, vyštěkám, vybojuji. Nehádala jsem se, neštěkala jsem, nebojovala jsem, prostě to klaplo. No super. A máme psa. Super, příští rok jedeme do Arménie, takže kdybyste náhodou někdo chtěl přivést jaká nebo nějakýho kangala nebo něco takového, tak řekněte, stačí napsat na Facebook a přivezu. Takže bude zase nějaký jiný suvenýr, hej? No, tak magnetky vozí kde kdo, tak jsme to s Péťou zkusili. Tady důkaz, jezdíme opravdu dvě baby a je to super. No tak ono je fakt, že jít na dovolenku lietadlom a dovést si psa by bylo zložitější. Určitě ano. Tak to je pravda. Dobre, chcel som sa pozrieť. Vidím, že teda... Tady má to nejaký rány, samozrejme. Áno. Žensky opraveno pavoukem, ale chystáme sa přes zimu. Nárazník mi sebrala veľká voda v Gruzii na hranici s Ruskem, kde teda jedno auto zůstalo utopeno. Nebyla to Toyota, předesílám. A mne to sebralo pouze nárazník. Páč už to pořádně nemá na čem držet. Lenka, čo vozia dvě babi do Arménska v autě, v Toyotě? To by mě zaujímalo. No, tak to ani... jo, holky pochopí a pánové přesně budou vědět, o čem mluvím. Vozí dva ohromný lodní kufry, protože co kdyby náhodou.
Takže je tam všechno. Mimo plesových šatů a potápěckého obleku je tam asi úplně všechno. A jak to pak je? No pak to je, že točíme do kolečka dvoje šortky, tři tílka. Po spodním prádle hovořit nebudu, to je snad jasný. A všechno ostatní v tom kufru zůstane. Tak jak se to tam dá, tak se to za měsíc z toho kufru vyndá, aniž by to někdy někdo měl na sobě. Ale za rok to uděláme znova, přestože se celý rok přesvědčujeme, že ne. Už si vezmeme opravdu jenom dvoje šortky, nic, dva loďáky. Určitě jsme dobře zabezpečený, co se týká jídla, co se týká pití, tak to jste nakonec trošku i viděli, protože to je prostě potřeba. Všiml jsem si, že nemáš zatím vzadu žádný zásuvkový systém, to znamená, nemám, že je to v pláně? Je to určitě, určitě je to v plánu, ale jak říkám, jsem na to sama, takže musím postupně a co mi finance dovolí. A teď si neříkám o sponzorský dary, prosím vás, jo? Říkám to tak, jak to je. Ale samozřejmě. Takže pomalu a jistě, určitě ano. Ale radši budu mít, chci začít opravdu tou plechařinou a až pak půjdem dovnitř. Určitě. Já si tady zaklapnu víko. A jste viděli, že to taky umím. Pekne, jasné, ide ti to celkom dobre. Ja som si všimol, auto má ešte aj zvýšené sáne, šnoršel. Má. Přinesl mi Ježíšek. Super. Přidělal Ježíšek, taky super. Zářivka hrozně se osvědčuje v noci v terénu, když se hledá bivák. A samozřejmě vysílačka, bez vysílačky to nejde. Pevnosťák, u kterého jsem letos našla slabé místo, ale taky se opraví. No a zvýšené sání, tak to by byl příběh taky na dlouhý vyprávění. Letos jsme byli v Gruzii, jelo nás 5 aut, vraceli jsme se 4, Forester, Subaru zůstalo utopený. Viděl jsem nějaké videa na Facebooku, ano. Zvýšené sání jsem opravdu ocenila a bylo to asi moje největší brodění do tohoto času. Tak pokud byla voda na tom autě? Po okýnka. Okýnka, dost silný proud a podloží kamenitý, takže a opravdu silný proud, určitě na Facebooku najdete hromadu videí, protože jsme se týhle situaci věnovali moc a ohromný adrenalin. Velký strach před větím do vody, ale když prostě pánové řeknou jedem, no tak se prostě jede, ale na druhé straně ten pocit toho, že jsem to zvládla, překonala, tak je neuvěřitelné. Samozřejmě to auto má neskutečné limity a já jsem jich ještě nedosáhla zdaleka. Tam, v tomhle autě jsem nejslabším článkem. Mezi volantem a sedačkou jsem já a tam to je slabý článek. Ale tak dejte mi dva, tři roky, bude to dobrý. Já si myslím, že ty jsi šikovná baba a ono auto je tak učenlivé a tak přizpůsobivé, že to přijde a velmi rychle to přijde. No to doufám, protože když už jezdím bez nějaký skupině, tak nemůžu je brzdit nějakými svými strachy nebo obavami, tak se musím kousnout. Samozřejmě ráda si nechám poradit, teď už to snad není tak se mnou hrozný, jako když se ve vysílačce ozývalo. Mám to jet jedničkou, dvojkou, mám tam dát redukci, mám zapnout blinkry, stěrače, co všechno mám u toho auta zapnout, aby to auto to zvládlo. Tak se vždycky ozvalo ve vysílačce, prosím tě, jeď. Tak jsem prostě jela a ono to dopadlo. Vždycky to dopadlo dobře. Jasné. Leni, čo plánuješ na autě opravit a čo plánuješ ještě upravit? Opravit tak tu plechařinu, o tom jsme už hovořili. Kosmetické záležitosti. Nerada bych, aby se kosmetická záležitost zvrhla v díru v blatníku, do který medvěd strčí tlapu. Jo, asi ta plechařina, ta mě trápí nejvíc. Upravit by jsem chtěla. Chtěla by jsem jiný nášlapy. Chtěla by jsem držák na rezervu na zadní dveře. A do budoucna ten interiér trošku nějak udělat tak, aby se nám v tom lépe vegetilo, aby to nebyl systém bedínek, beden a když potřebuju něco, tak musím vyndat půl kufru, aby jsem si měla lžičku. Když to trošku přeženu, ale tak nějak to je prostě. Jasné, ono ten nějaký zásuvkový systém, to je velmi dobrá věc u týchto aut, to je jasné. No a tak to bylo o autě a
příští rok plánujeme, pokud vás to zajímalo, Arménii, protože Gruzie je krásná, byli jsme tam dvakrát, ale už se nám zvrhává trošku do té komerce a o to my úplně nestojíme, takže chceme spíš takovou tu syrovost, surovost, chceme to, ten tradiční život nacházet a ta Gruzie už nám to úplně jako neposkytovala, takže příští rok Arménie. A možná přivezem dalšího psa. No ano, to byste mali teda celkom rozkošnú zbierku týchto zahraničných zvierat. Dobre, Leni, ďakujem ti za tento mini rozhovor. Ja ďakujem tobie. O jednom peknom aute. A nielen peknom aute, hej, tak ako jasne o, aj o peknej babe, ktorú to baví. Myslím to jazdenie v tom aute. Poprosím ťa, keďže video bude samozrejme na kanáli na YouTube a bude aj na Facebooku a tak ďalej. Ak sa budú ľudia pýtať, možno si inšpirovala a iné dievčatá, hej, však poznám viacero cestovateliek, hej, ktoré to baví, tak prosím ťa, keď niečo bude, posleduj chvíľku to video moje, ten vývoj toho a buď taká láskava poodpovedaj na komentáre, na otázky, ak nejaké budú, samozrejme. Určite ráda. Dobre, tak ešte raz ďakujem pekne a budem sa tešiť možno na ďalšie video, kedy teda už auto bude zase v inom stave, ako je teraz. Ja sa budu tešiť tiež. Ďakujem.